Jsi to nějaký dobrý skin, to je kámo velmi zásadní, souhlasím no. Že bych se kámo nechal ten svůj limited skin, který má v Čechách asi 5 lidí. Neflexím. Okej. Jo. Ano. Myslím, že jsem našel svůj skin. To je škoda, kurva. Já jsem čura. What the fuck, kámo? Lol. Ach jo. Kolega si hrál, tak 8, dokud jsem byl v jedný druhej, no. Takrát prostě jako game is hard, no. Pak tebe srpka vrakse na Discord. Aho, čus. Kámo, to máš mikra. Mě spíš člověče jakoby zajímá, jak vypadá to solo, protože mi teda přijde, že zatím teda hra jako vypadá v těch sezóně, že je fakt zábavná. No zatím jo, kvůli parkům, ty perky nám jsou takový zajímavý. Vážně? On tam pořád stojí, ten koko. Dáš prdele. Já to pustím a budeme se o tom bavit, jo. A je lepší jakoby kempit nebo prostě dávat killy? Jako to je problém, že já si myslím, že dost lidí jako tam nejsou dobrý hráči, jo. Nejsou. Krem se to zlé, jako. Nemyslím to zlé, ale to je problém, že podle mě, ty když někoho pušneš, tak to pušne někdo další, jakože to bude tak jako se tam budou griefovat, víš, že tam prostě pušneš týpka. Jo. A pušnou ten týpek s tebou. A pušne další. Jasně. Jo. A prostě umře to oba dva. No a jak to teda funguje normálně? Jakoby normálně kompetitivně tak prostě lidi kempí. A posouváš se za zónou, jo? No, když jako vidíš fajtit týpky, tak jako si můžeš vyžrat jeden kill prostě, taková klasika, nechat ho si zabít, anebo prostě tam přijít a zabít oba, když máš dobrý loot, jo. Jasně. A nemusíš mít to kladivo, abys když tak utek rychle. A nejlepší jako v zero buildu, jak to není FPS stavení, tak je asi nejlepší prostě být první v zóně a mít nejlepší pozici první jako v zóně. Že prostě hned jo, tak se markne další zóna. A čekat v zóně prostě, no jasně. Jo, mám pocit, že jsou pod mostem, ne? Jsi jistý. Jo, jsou tam dva. Okay. To má 60. Ten je mrtvej. Ten je mrtvej, už. Jo, už vidím, jsem tutaj, no. Ok, jde to ba. Píči, já musím tak nějaký kill nechávat do prdele, že jo? Prostě to je zase... Sorry. Dobrý, takže v této hře je fall damage. Okay. Jo, bože. Já jsem to jakoby ještě nějak jako nezaregistroval od teďka, takže... Jinak teda třeba obecně mi přijde, že nejlepší perky jsou takový, že má třeba první náboj dvojnásobný damage. To je třeba strašně OP, mi přijde. Jo, to je dobrý, no. No. Tady tu bednu viděl? To jsou ty bílý bedny, které jsou všude teďko? No jasně. To je lepší bedna, no. To tam přehlídl, víš? Tady nahoře, na schodech. Aha, tady je... Ty piče, já prostě... No pěkně. A nevím, kde je teammate. Já jsem si vzal spadnou zbraň, že na ně ještě. A kde je ten druhej? Nevíme. Dobrý, dva mrtví, oni tady plavali. Tam se fightí, tady někde. Okej, okay, taky pojďme se dorazit, no. Já tady někoho nevidím. A? Tady padneme po tebu. Jo, už ho vidím. Máš ho dorazit. Mamo. No a my tam běžíme asi pryč, ne? Protože zóna. No pojď, tady máme auto připravený. A další feedback. Jo. Kde já už ho běžím, jenom. Na tom castlu. Tady. Máš ho marknutýho, přesně ho vidíš teď. A. Jo, tam. Mamo. Nice. Tady týpek, to asi nemusíme ani auto. Máš kladivo? Má no, byty? No. Pojď na to střechu, bude mít high ground, on je v tom baráku. Jeden no. Nice. A je sám, jo. Tá, tak. Teda sám, počkej, to je blbost. Nebyl k tomu dobej, takže není sám. No má teammate nikde, ale počkej. Pojď ke mě, jo, vidím. Ale pojď to zabít. Pojď zabít nejdřív, to vám to ukážu. Mamo? Uuu, máš. To jsou samý botiny, tohleto. To no, já jsem to chtěl říkat, ale. Právě, já jsem se, to je takový, co jsem tě chtěl právě zeptat jako nejvíc, jo, že jak teda do prdele poznáš jakoby bota oproti normálnímu hráči, jo. Ti vlastně přijde, že oni většinou hrajou stejně, jako jo, chápeš. Většinou neběhaj, no, oni jsou takový jako divný, že prostě, když běhají, tak nestřílí, no, takže. Done. Chudák. A někdo dokonce bude, to jo, letí tady ve vzduchu, já tě ho nemůžu marknout. Ty vole. Tak chceš jít tušnout? Že sám?
On byl open dead podle mě. No a koukej, on je blbej. On letí do prostřed. Minus. Počkej, já prostě nemůžu trefit. Počkej, nezabíjej ho. Teď, sorry. Ty nadměřuješ na takovou vzdálenost? Já používám tohle. Hlavně. To dodaj, používám. Jo, takže, no jasně, takže to klasický AR-ko je na větší blízkost. Jo. Jo. Ty krávo. Ha! Hidej. Tam se meníčka. Koukám. Odkud to bylo? Jo, dva tam jsou na kameni tady, stojí na kameni dva. Tak je tam jako? Stojí jeden. Jo, už je vidím, je tam vlevo no. No tady luk by na tady to byl. Jeden je kreknutej. Au. Druhý je kreknutej. Možná je to pořád ten samý, nevím. Malo, úplně samý. Tam je to nějaký NPCčko. Já mám teda, mě do hlavy dochází náboje, jo, jakože... Máš 44, no taky. Hele, tady za zóny běží, jo, to je NPCčka. No, oni se budou fightit teď. Jeden dole? Dead. Výborně. 2v2. Letím na stranu, má tam jsou. A musíme rychle do zóny, tak pojď. No, tak letíme? Máš kladivo? Mám. Jo. Doprava běž. Se někam sám. Doprava, ty vole, letím doleva. Tady. Klasika, no. Máš ještě nějaký bunker? Ne, nemám, a tady máme krytí, takže to je pohoda. Pojď sem, jo. Tady to používají, takový shooter velký. 28. Ty vole. No, náboje no, takový menší problém tady, upřímně. Crack, ty vole, ale já jsem taky crack. Ale já jdu za ten kámen. Potřeš míčka? Jo, já je mám, ale já jsem prostě buchl koho healovat teďko, no. A jsem perk, mi to na zbraně. 14 nábojů, ty vole, mám. Jeden je zase bez zeštíty, ty vole. Oni musí jít, oni nemají zónu. Mi tady kámo klouže, ty vole, ta. Mám 6 nábojů, no, dobrý, takže... Já mám nula. Já jsem tady toho skará prostě asi. A jeden už jdou. 150 tak ten. Tak chceš jít na close? To je pohoda. On je v autě. To je blbec. Dead. A ten poslední nevím kde, ten je jasný vlevo. Jo, no. 79. Dead. Woo! Let's go! Nice. Ty ještě jsem ho kámo viděl. Já jsem si říkal, že nepůjde na close ten pitomec, ty jo. No, ale na dobrý no. No, tak je to prostě vyhraješ pokrozdíš, si myslím. Ne, tak jsem si jakoby naučil, že fakt ten Scar nemá vůbec smysl, jako by nám midrange. Ono ani moc na close, no, když můžeš mít SMGčko hlavně. No, pojedem na pár vinů ještě. No, to jsi vybral zase lokaci. No tak já taky vybírám lokace, který nemám, že jo? To kroky, mám tu lidi. Běžím tam. Ty je bacha. Mě zabije, ty vole. Ty píčo. Já to dám, No, já jsem done. Tě rebootnu. Jo. Tak já to byl taky trošku jakoby nejtryhard, ne tohleto? Nebo je? Je trošku no. No jako. Zkoušíš kladěvo, jo? Dal jsem hit zase na pit. Tak. No přesně tady to kladěvo je úplně k ničemu. Jo, jsou tady u mě, jo? Je ten dole? Druhý mám bílý. Co jste důležitou? Bože, jak já mám ty vole. No ty kdyby se hrali s tobou, tak by to tam je čím dál tím hůst, ty vole. Tak je ten klasický efekt protíka tohle, jo. Bacha, další týpci. Koukám, no. Nebo spíš vidím. Jo, ještě vlevo, jo, ještě tady vlevo. Okej. Okay.
běžím k tebe. Ty kráva, jsi to přehnal. Dva vlevo a dva vpravo, jo? Okej. Okay. Počkám, plazím se k tobě z té pravý strany, jo? Mrzí oba. Výborně. Nice. Před náma týpek, jo? Vlevo, jo? Vlevo, jo. Bacha. Darth Vader, vlevo. A tak počkej, tak kolik tam sakra je, ty vole? No, je to hodně lidí. Já tady používám bunker. Já jdu k tobě. A ty jsi v pohodě, co? Tam můžeš zůstat hezky. On udělal na tom divočákovi, ten kokot. To... Divočák, myslíš? Hm. Divočákos. Ty píčo, au. Jako má dobrý moment na tom, no, to je jako docela úplně. Hm, výborně, no. Počkej mě tady, do bunkru. Co tě vidíš? To byl geniální nápad? Pojď, pojď. Tam strašně moc se tam fajtí, tak pojď. Hit něco? Jo. Pravo jeden, bílý. Levo dole. Mrtvej, bílý. A Krkla je druhý, jo. A tam můžeme mít, tam oni se tady fajtí. Jo, jo, běžím po něm. Bacha, jo, hlavně. Mám ho. Já nemůžu, nice. Či? Tak a je ta kutel věcí, ty bláho, holy shit. Tady je ostrovem, já něco na ostrovem. A tam je druhý. Tak možná blíž. Jeden dole. A ten druhý. To byl on. Solíčka. Jo, super. Jo, koukám. Nice. Jsem ze spoda, jestli to... Má fakt jako jedno HP jeden. Jednoklej jeden, jo? A bacha. Koukám, no. To je Excalibur tohleto, že jo? Jo. A za náma, ziplinu do. Ojojoj, bacha. Ty vole. Jsem dole. Pohoda. Hraju na sebe asi. Jo. To vyhrál hlavně. Když to jsou blázni, nás najeli úplně. Minus NPC, F. Fightíme, víš? Fajtěj, tak tady na ně koukám. Jsou tady tři u sebe. Okej. Okay. Jeden je kouknutej, celý jeden tým dole. Je tady, jsou tady dva. Jeden, relativně. Nice. A druhý ho nevidíš. Možná ho doraš? Pardon, můžeš jít dolů? Asi něco. Pojď tady za tu stěnu. Jo, jsem tu. Dobrý, to stíháme. Když tak říkej. No já čekuju pod, se vidím právě. No to šilo mám. Možná zvedá. Já se konec dohýluji se rychle. A já se s tím jistý. Hýluju. Snažím se o to. Slyším tohle kroky? Jo, ono zvednul. Tak jenom na druhou stranu ziplinu a zabijem je oba. Počkej, vydrž. Mrtvý jeden. Jsem tak daleko? Už se pod náma. Pod tebou. Jo. Hit. Nice. Výborně. Máme. Tak já tím za tebou. Jo, pojď. A počkej, proč se tam vlastně vůbec jdeme, ty vole? My chceme zpátky kvůli tomu Hegranu, ne? Jo, pojďme zpátky. Já jsem nevím, abych měl lepší view na ně. Tady za stromem. Utíká pryč. Jo, vidím. 150, tam je něco kvíl. Krek. Je za tě nice. Stromem pořád. Utíká dolů. Ty, co se mi tady... No, před... A hejte, druhá strana. Okej. Okay. Odkud tam je střílení, do prdele. Nepůjdu ziplinu náhodou, nepůjdu nás tam, že jo? Ne. Ne, ziplina je čistá. Jo, vidím. Okej. Okay. No tam jdu. Pičo ty vole. Jsou tam všichni tři, no. Abych tam možná čeče počkal teďko, teda upřímně. Dvě sola tam jsou teď. Abych tam šel, pojď. Kladivem, jsou tam dvě sola. Jo, okay. Tady v křoví jeden. Chceš ho zabít toho posledního? U mě je v křoví tady kapí. Snažím se. Tady ho máš. To je kde? To je tebe. Nice. GG. Krásný. Jo, strom by fungoval krásně, no. No, to je prostě taky prdel, no.